Vypadá úplně jinak. Saita karaki.
chama. Quinto cavalo, o cavalo em que? Thank you.
třeba na tého potom řetězu? No. No, tam je to napíná doprava, víš? No? Doprava mi to napínáš. A... Nekecej, no? Thank you.
Thank you.
¡Vamos! Thank you.
Ale ne. Lovíš možná ty perly, to nevím teda. Thank you.
We'll be right back.